mně přijde, že jak si sednu a začnu nahrávat, tak mám normálně takhle nějak jsem tady. A jak hraju díl a díl, tak ta židle se mnou pomalinku jede dolů. A jsem furt níž a níž. Ale takhle už bych asi zůstal. No nevím, no, to je jedno. Takže co jsem to chtěl? Chtěl jsem mu to ukrást, když tady tak divně čumí. A zajet si sem na misi. Hele, on je to blízko těch sekáčků, dobře, tak já ještě jednou zkusím ty sekáčky. Oni mi tam dají přes hubu. Aspoň budu vidět, jak jsem na tom. Aspoň mě trochu promasírujou těma sekáčkama. Což je 1600. Mně to nevypadalo tak daleko. No, jak se mi to nezdá. No nic. Ještě bych chtěl zkusit taky překonat tady to skóre. 2 minuty 47 tam bylo, myslím, jo, jo. Nějakým pomalým autem. Abych se dostal vejš v žebříčku. 1600 metrů, taková dálka. Teď dolů, jo. Ne, nahoru. No, je to nějaký zvláštní, ale asi je to dobře, no. No tady už si skočil, tak asi tady skočím. Oni mi to zazdili, tak si neskočím, no. Dobře. Nějaký divný obrat. Přes ručku. Tady mají v oblečení, já se tady asi zastavím cestou. Jo. Zastavím se tady. Tak co pak tady máte? Tady to vypadá trošku normálnějíc. Tak, ukaž, co máš. Moc to tady nemáš. Ale... co to je? Já přece nebudu chodit v tomhle. A tady mi zase koukají ruce. Bonus k XP, to nechci ani. To ne, radši si nechám teda. Co je tohle? Kam jsem to vlez? Boty. Červený boty. Jako lepší než tyhle boty stejně nenajdu. Čepice, no to je strašný. Braille, ještě horší, bridžu. Hrůza tady něco nakoupit. Na nasední. Jedem. Sakra, nemám v okno, začne pršet. Tam skáčou hlavou do zdi. No příště bych si mohl dát, hele, jak máš všichni stejný ty deštníky. Příště bych si mohl dát třeba závodní díl, kde bych jezdil jenom závody a zvyšoval reputaci. To by šlo rychle. Sakra. Tudy jo. Kolem sídla polišů, bo to není ono. Je to ono, ne? Tady tudy nahoru jsem chodil do naší základny. Utajený. Mám takový pocit, že jo. Tady je mise, ale já pojedu o kousek dál si tady nechat to rozsekat držku. Pak se tam vrátím. Vystoupil trošku. Zlat. Zlatý sekáček. Zkusím takhle napřímo. A se sekáčkem by to šlo. Takže ten mi za chvíli skončí. Nakazili. Ty jsi dostal málo, ty se ještě zvedneš, tak. Já si tohle to nějak nepamatuju, že bych v původní hře dělal. To je asi nějaká specialita jenom té definitivní edice.
takový dojem, že to stejně neudělám. Už se mi motá šiška úplně do modra. Au. Ten se káček nestrácím, tak to je dobrý. Myslím, že ho po chvíli ztratím. Prčic. To není tady nějak moc. Vyhnul jsem se. Už jsem skočí a pak se bojí. Zase. Vyhnul jsem se, takže ty jsi nějaký nebezpečný. Tě rozsekám. Vyhnul. Ale už moc dlouho se vyhýbat nebudu. No. Tak vyhnul, ale pak už ne. Já už nechci. Vidím, že na to nemám. Musím pryč, nebo tady budu se týden. Sakra. Tak mě zapte. Možná, kdybych si sebou vzal samopal. Jste otrávení, no tak už mě dotráv. Dotravte mě. To je rychlý teda, když se nebráním. Tak zrušit misi. Ano, zrušit misi. Tak furt to není ono ještě. Ježiši Kriste. 15 litrů mě tenhle pokus stál. Ještě mě vykopli. Všechno mi sebrali. Prachy, auto. No, aspoň jsem to zkusil. Ale vydržel jsem docela dlouho. Zase jo, ale jevili se tam. Jsem se měl nějak podívat, jestli tam není vidět, kolik jich tam ještě přijde. Protože už jsem jich posekal jako dost, se mi zdálo. Už by to mohlo pomalu končit. Ale furt ne. Tak. Takže na misi. Tentokrát jsem nevystoupil oknem. Calm down. Give me the bike. I'll get you your money. What are you gonna do? Same thing I always do, Jackie. Doveste motorku do Top Glamour Imports. Si běž tudy. Chtěl bych se podívat třeba na klávesu, kterou se to zvedá na zadní, ale to bych pak dělal blbosti a nedopadlo by to dobře, tak já se radši ani dívat nebudu. Co to je? Jde v klidu, jsem naprosto věděl, že to chci udělat. Radši nepojedu úplně tak rychle. Ale on je tam pustí. Konečně někdo rozumnej. Ani mu nemusím předtím upravit ksicht. Proč takhle? Je zatáčkama a nemůžu udělat rovnou cestu. A je, něco se děje. Ne, to není tento. My friend Jackie tells me you owe him some money. You're sitting on it. And where'd you get off strong-arming me, huh? I know you're a cop. And I know you're a snitch. You want to see who your boys kill first? Fuck you. Kill him! Kill him! Dožeňte dodávku, tak aj doženu.
počkejte, zase nemůžete na mě takhle v téhle uličce rychle. Musím zatočit, asi ne, neměl. Nevadí, ale já to projedu. Já si dostávám pryč, to je jistě hezký. Já nemám čas tady. Žiši. Trošku jsem to odbouk. To jsi nečekal, co? Prde. Teď nevíš, co dělat. Sundej si brýle. Ježíš, co je zase tohle? No, odpráskli. Ještě mám jako štít. On žije ještě. Bum, sup, a nic jo. Ty jsi stál přímo u toho sudu a nic se ti nestalo. Posilej. Když musel vám kolo, i budete muset měnit, pokud byste to přežili. Ježišmarja. To není dobrý. Zavřete naze do kufru, no to je sice hezký, ale jako... Tady do mě pálej ze všech stran. Jsi jako nevšimli? Jsem ještě neudělal. Přijdu si až k tobě, ty parchante. Cípneš. Cípneš. A vy taky cípnete. Tak, do kufru, to asi tamhle do toho auta, že jo? Nebo do tohohle klidně? Tak do tohohle, no. Jo, autíčko chytlo. Kam teď? No tamhle to vidím. Ježiši další, tady člověk nemá kvůli klidu. Střílíte krz, zamření dveře, tupci. Bavte se jich. Pocitíš, že se jich bavím. Co to tady zkoušíš? To dobrý? Není, ještě je za mnou. On trefil takhle na dálku. Dobře, já. Tak. Stej záho. Tak je trefím do šišky. Jsi tu. Pryč. Pryč, pryč, pryč. Kolik jich na mě posílaj? Výbušník. Ježišmarja. Ještě tam byl jeden. Jedno kolo, druhý kolo. Ještě trochu to tam proskli. Bouchneš? Asi ne. Jedu. Jo, další jdou po mně. Se jich mohl zvalit asi. Nějaký červený? V okruh. Asi z toho musím vyjet. Nebo jestli to se sebou táhnou ty dodávky. Nebo auta. Nepřátelé prostě. Oni to se sebou táhnou. Tak to si jich asi jen tak nezbavím. Hele. Bavil jsem se jich. Aby to mělo fungovat. Tak, zavolám tank. I have one of your informants in the trunk of my car. What? Yeah, he needs to disappear right now. So either you make him disappear or I will. Bring him over. Kde jste? Máze na tajné velitelstvo. Be quiet! Z kufru ještě mekta. Aha.
no brzo přijde. Zase jsem se nemohl rozhodnout, jestli doleva nebo doprava. No už je klasika. Hey! Did we stop? Let me out of here! I fucking shit myself! Fucker! Hey, let me out of here, you fucker! My people are gonna cut you into pieces, you hear me? Huh? You hear me, you fucker? Shut up! Here's your guy. Hope you still want him. But I don't want this coming back to bite me in the ass. I'll take care of it. Where he's going, he won't be in a position to tell anyone. Hey, I can hear you! What the fuck are you doing out there? Open the fucking trunk, will you? Hey, show the lady some respect. Zkušenosti jako u triády do 60 litrů. Jako dost, ale na závody to nemá. Závody dávají nejvíc. Takže. Tady je policejní mise. Nový dostupný případ. A nebo je tady poslední mrtvý, tam se vydám. To je ten konvoj, nic novýho jinak tady asi nevidím. A co je tohleto? Tohle, počkám, to je kohoutí zápasy, to vím. To není nic moc klub bojových umění, to je prostě klub bojových umění. V těch čtvrtích. Turnaj zvěrokruhu. To neznám. Bych se mohl taky někdy podívat. Takže, ale teďka jdu na další misi. Poslední mrtvý. Touhle kraxnou tam teda nepojedu, a musí tohle tu v prostředku. Vypadá, že si to nevemu. Nevím proč. Přijmu tohle. Když tam, abych si mohl vzít do policejní misi, ale ne. Já jdu ještě ke gangstrům, tak jsem si mohl koupit auto, nechal víc auto, jsem si mohl všechno. Jediný co já udělám, že si ukradnu tu nejpomalejší kraxnu, co stojí hned vedle. A možná to bude celkově rychlejší. 250 metrů, to je v klidku. Nebudu brzdit, to je zbytečný. Tak co se tady bude dít? Mrs. Chu? No, babka už udělá guláš. Kumuje to hajný o čupong do sik je. Co hají godo? Ting ting dej sik fan. Jíka. Kumuje to čup kam jen je. Sammy? Dog eyes. Dog eyes did it. Is that what Johnny told you? Gido ting dong ting da. Away. 你總上你,會令人氣心的。我叫 Winston,還我錯的,我鼓勵佢,一加,一加。Doufám, že tam nevaří toho, co naporcovala. Vypadá na to dost šíleně. Tak, ještě na Dogajsovo. Oblíbené místo. No, ale dejte mi něco jako tímhle. Tamhle mám parkoviště, ale to je moc daleko. Já si radši zavolám poslíčka. Kontakty, žádný kontakty. Tak to začíná dobře. Co tohle? To taky nic. Hlášení nechci. Zprávy, žádný zprávy. No, tak teď nevím, jak mám zavolat poslíčka. Takže já jak je to daleko? 800, no, tak to si jdu pro auto. Musím tam teda pěšky, no. No by stejně trvalo. No to je divný, to by měl bych tady mu zavolat. Bo nevím, jak se to dělá. Co takhle? To je taky blbost. No, nevím, no.
Vím, že jsem to dřív dělal. Tak tady nic nového asi nebude. Tohle všechno znám. Co je tohle? Třída A. Tuono. To je sice třída A, ale já si to teda asi vemu. No. Už je to nejlepší. Tak jsem asi dostal za ty závody. Budu muset zkusit. A nebo mi to dalo tohle auto do těch závodů, protože je nejrychlejší. A proto jsem tam měl takový náskok. Asi to je spíš reálnější, než že jsem ho dostal za ty závody. Takže mi to z garáže vždycky vybere to nejrychlejší auto, co mám. Jsou nějaký kiláky ještě jistě, no, beru rovně, protože tudy mám jet. No a jsem tam. Ufrioška, zabavuje se. Ale tady to auto má křídlo, to se mi líbí. Tak vem si to. 5 litrů. Nalezeno oblečení tričko. Najděte do Gajse. Co to je? Já, že jsem nemotorá, za to jsem dostal minus 5. Co to má být? Co se to tady děje? Ale tam něco bliká, to bude asi kufr. Já nemám pistoli. Sakra, měl jsem jet policejním autem a vzít si pistoli z kufru. Do prčic. Ten má určitě u sebe pistoli, ten na to vypadá. Ten druhý už ne. Tak vypadá, že na to nevypadají. Zase zdrhají. Všichni zdrhají, hele. Jsem ještě nejel. Můžu střílet? Nemůžu. Tak jenom pro následovat. Dobře, já to nemůže být nic těžkýho. Já skokáneček. Ježiši. Vyrovnat. Jeden skokánek, jak mě to rozhodilo. Co je zase tohle? Když někdo ještě volá. No, jak se mi to líbí. Je, tam byl kufr. Zavolám, přijď sem, hned jsem tam. Žádný keci, nemůžu, nemám čas. Nehodí se mi to. Au. To bolelo. Já jste nemotora, je to možný. Klobouček narvu. No jo, zase férovka. To už známe. Teď jsem se... Tě seberu a narvu tě tady do toho. Do akvárka hezky. Tak se mi to líbí. To bych narval tebe. Sem. Tak, taky krybám. Jo, jau.
to ne, teda jako ze zadu do hlavy, co to má být. Když jsem fakt si... Tak kde jsem? Tady jsem. Já jsem tam tak hezky narvával. Půjdeš rovnou sem. Věci. Tady půjdeš za chobotnicí, nebo co to tam je. Ty půjdeš do dalšího akvárka. Tak. Proč ty tady ležíš? Co, jsem to ještě ani nezačal, už tady ležíš. Na tebe už nemám kam narvat. Tak půjdeš do zdi. Tak. Jo. Tak. No kde mám jít, když tady je zavřeno? Hele, tam si rybu. Musím někudy jinudy. No. A tady je taky zavřeno. Tak kudy se tam sakra dostanu? Ještě vzadu nějaká, ale to nikam nevede. Když mě vzali sem, tak bych měl projít tady tím. Asi to můžu, teď to něco psalo, Ečko. Když mi vyrazil z ruky rybu, to se dělá. Jau. Já ti chci dát rybou přes držku. Tak sakra, už jsem se rozmachoval. Ne, mně to nevíde, mně to prostě nevíde. Teď. Jí parchante. Ježiš, ta ryba je naprd. A já jí chci. Pojď sem. Tak. On zlikvidoval rybou. Stačilo, že vás tady zabijím rybou. Je, tam, ale tady na ty hlavy se někdo napíchne. Třeba ty. O, to bych nechtěl. Taky takhle blbě tam skladovat. Kdyby viděli v Evropské unii. Ty si propláchni hlavou. Ale to bys mohl chcem na háček, co ty na to, tak se mi to líbí. Budeš dělat ozdobu. Tak ty budeš dělat druhou ozdobu, mám takový pocit. Nebudeš, jo? Budeš, pojď na hák. Tak. Tak se mi tady rozvěšel hezky. Jeden si plave tady. Druhý tady napíchlej, další v akvárku. No pěkný. Běží do mrazáku, to není dobrý. Tam bych radši nelez, někdo mě tam zavře. What the fuck you want, man? You've done some bad things, Sammy. What did you call me? Nebo jeho bych tam zavřel, a byl by klid. A najednou se objeví tam, to je pitomost. No má nějaký zlatý prsteny, kdybych si vzal. You're coming with me. Look, maybe we can cut a deal. All right, stop all this shit, man. And I'll make sure that Big Smiley cuts you in on one of the side business. Maybe the fucking whole damn thing. I mean, hey, we can be generous, okay? Yeah, he's gonna be the future chairman of the fucking company. Někdo tam jde? Pretty close, huh? Yeah, we're tight like motherfucking brothers. Me and Winston, we were tight too. Masakra. Get him! Get him now!
Já hodně se jich tady objevilo. Ty jsi na mě dovoloval? Půjdeš na hlavy. Tak. Než, ty jsi tlusťok? Ne, nenech mě. Au. Au. Ty tady takhle blbě čumíš, tak takhle se jmu rovnou. Do uší pěkně a nakopat. Chci vybrat někoho jinýho do prčic. Tlusťok. Pryč, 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 pryč. Jo. Ty tlušťoši, to nejde tohleto jako takhle. Tak ty jdeš. Ne, já jsem tě chtěl hodit zase na tohle. No, konečně. Ne, pryč, pryč, pryč od těch tlustěchů, já se tady jen takhle proběhnu, jenom se tady porozlídnu. Jo. Prčíc, utíkej pryč. A, hlavy. Tady je to samý tlustěch. Já si s ním můžu se poradit. Je tuhej, jo? Machroval. Konec nic moc. Pojď na hák. Když já jsem ho hodil hlavou do háku. Nechtěl, já jsem chtěl třeba takhle tady na to. Tak. Ty šlusťok, ty se nenecháš chytit, já to vím. Au. Uhnu. Tentokrát jsem to čekal, ty páprdo. Na hák, na hák. Tak dobře, tak jinam. Do popelnice půjdeš. Nespouzej se. No tak přece jenom na hák. Přece na jinej. Brčic. Nebudeš mě mlátit na zemi. Zvedni se. To jsem nechtěl. Jo, jsi nečekal, co? Myslel, že se tady nechám mlátit jak pako? To jsi teda splet. Tak, co ty tady dribluješ ty? Co se tady zkoušíš? Au! Konečně jsem mu ten přiblblej čepeček sundal z jeho kebule. Tě zvednout, pojď sem. Chci tě... Ty parchanta, se nenechal ještě. Já ho musím dodělat. Já prostě... Boss, který se nenechá narvat někam. Já musím tady umlátit těmhle bedničkama. Zvedněte ho. Tak já ho zvednu a narvu ho do popelnice. Teď už si to dovolí. Nedovolí. Vyvlečte ho na ulici, no škoda, já jsem chtěl narvat do toho, do popelnice. F, no kufru, no, v tom už mám praxi, nasedněte a jdem. Proč tam takový divný pohled? To chci trochu oddálit. Paní Chu bude mít zase z čeho vařit, se mi zdá. Už to začíná. Bylo? Proč? Tak rychle.
jsem nečekal. Ježiš, tak jsem s ním praštil do zdi, no, hlavou, to se stává. Bylo mi, jo. Zase, pardon. Tak ještě půjdu do třetice. Ještě mu dal navíc, tak. No tak teď budu dávat bacha na cestu. Až se tam objeví ty parchanti někde, od někud. Abych byl připravený, ale měli za náma, ne? A pahl jsem do nich. Objeví ta zbraň vpravo nahoře. Teď. To má nějaká souhra náhod. Protože mi jsou i vedle. Ale i tak. Já vždycky odebrou dveře. To je pro mě jako ve filmu Armageddon. Taky když dopad nějaký meteor nebo něco, tak ty taxíky, které vylítly do vzduchu, tak vždycky s odevřenýma dveřma. To mě zaujalo nejvíc. Parka. Zajímavé se mi, že přes ten bordel není vidět. Půjdeš kopády, já nevidím. Ještě mi chtěl skočit pod kola. Furt tam jsou. Vystřelím do vzduchu a ještě ho sestřelím. To. Sakra, to je spotřeba lidí. Ale škoda, že jsem ho netrfal ve vzduchu, to bylo pěkný. Ještě taky zlej. Vypadá, že ne. Sakry. Všechno se tady rozseká na hadry. Jdete zpátky do restaurace. Ani to nevybouchlo, jsem se těšil ještě na výbuch. Ale už jsme tam. Trochu mám promáčnou střechu. No, díky za svezení. Jenom si vyndám tady zavazadlo. Sit down and shut the fuck up. Jesus, I haven't been here in fucking years. Sammy, 为咗你一路开住个厨房，你睇我留埋啲骨喺里面，你中意噶嘛？系咪啊？ It's cool, Mrs. Chu. I already ate. 你同我食晒佢，食咗佢。 Hey, what the fuck are you doing? I'm not fucking hungry. Sammy. 你避下我面，我特登为你做噶，唔使惊，唔系净系你一个人，你个朋友 Johnny 啊，老鼠仔佢都喺度啊。What the fuck? He's crazy. 佢而家大汤里面，或者我将你放喺煲汤里面。Wait, if you have a problem with me, then let's sort it out ourselves, okay? We don't need to bring her into this. Sorry, it's nothing personal, just business. No, tak bude další polívka. Pěkný XP, triády. Tak. Co pak se děje? Konečně odpočinek. Fuck. Co
pořád ve starém bejváku. Jizva. Stříček Pou tě chce vidět. Stav se v nemocnici. Smíšek Lí, dvojitá brada a teta Ying čekají. Yang čekají. Tak, podívám se, co jsem to dostal za tričko. To bude asi tohle. To jsem rozhodně neměl. Nějaký opičárny. Tohle jsem taky neměl. Kaloty jsem náhodou nedostal. Nedostal, ale můžu si vzít nějaký, třeba tyhle. Tak, co hodinky, ty jsem si nějaký dostal. Cambria, jsou tyhle. Počkat, jasně falešné. Jo. Nechám si je. A nebo že bych si vzal ten policejní oblek. To byla sranda. Já si to zkusím. To nebyl ten, co jsem myslel. Že to má zase tady to. No a tohle jsem chtěl zkusit. Tak asi to jenom tak, abych to vyzkoušel. Jo. Yeah. Tak mám policejní oblek. Podržte dolů. Jo, podržte. Ne, tak tím se to zahazuje, neschovává. Hra. No, dám jenom šipku dolů a on to schová. Tak proč pistoli neschoval? Možná byla moc velká, že jsem ji nemohl schovat. To je taky možný. Ale měl jsem pistolku předtím, ne? No, to je jedno. Tak. Takže já půjdu tady. No, tyhle tý mise zasvěcení, ale až příště. Tak, čau.